nejsou. Ne, Co to je? to jsou morčata. To je jedno morčatko. Jedno. A proč je jenom jedno? A proč je jenom jedno samotné? Samínko, líbí se ti? Jo. To si děláš srandu jako. Morčatko. Od koho to máš pozemku? Co to je? Davidku, bude se ti líbit? Jo. Ahoj. Ano, ahoj morčatko. Ahoj Marí. Ahoj Marí, morčatko. Hele, a proč se nehýbe? Ono je v domečku. Eh, Pojď. Od koho to máš? Podívej. Je morčatko. Morčatko. Je krásné? Jo. On vylezl do domečku. No, já ti ho potom vytáhnu, pak si s tím budete hrát, jo? Jo. A dáme mu krmení. Jak dlouho to má životnost? 30 let.